Ahoj Smejky, tak se vám prosím tě nějak představ. Ahoj, já jsem Jan Smejkal, pocházím tady z menšího městečka z Jihomoravského kraje. Zeptám se tě, proč jsi rozhodl přímo pro obor podlahář? Tak když jsem byl na základce, tak jsem chodíval pomáhat taťkovi s podlahama. A tak jsem si řekl, že to zkusím, tak jsem si našel tady školu v Brně a začal mě to bavit. Našel jsem si firmu, kam jsem začal chodit od prvního ročníku na individuál a držím se tam doteď. Takže vlastně chápu to správně, že vlastně z tátu chodíváš víkendovky, že když jsi doma. Pátek přijedu z individuálu o 5 a ještě jedu dál makat. Jo, takže vlastně táta dělá na OSVČ, že jo? Super. Na jakých zakázkách jsi podílel a jak v rámci studia nebo i mimo něj, nějak nám je prosím tě popiš, vím, že jsme se bavili, že jsi dělal nějaký kongresový centrum, to bylo celku zajímavý, tak nám to zkus prosím tě nějak přiblížit. Krásná zakázka, tak byla tady v Brně na výstavišti, na kongresovém centru, kdy jsme dostali od firmy plánek, na papíře načrtlý rukou tvary, takhle to chceme, takže my jsme si museli v hlavě sešrotovat, jak to budeme dělat. Museli jsme si načrtnout přibližně, aby to se podobalo tomu plánku, co jsme dostali na podklad, ten tvar, podle kterého jsme se potom drželi, jsme vyřezávali. Takže vlastně chápu to správně, že jste na od podkladu jeli až od přibroušení až po finální vlastně plánek, který jste vlastně museli, dá se říct, si vytvářet šablony a... A co tě na tom tak bavilo? Bavilo tě jako třeba příklad to vymýšlení toho, nebo co tě na tom jako zaujalo? Bylo to zajímavé, že tohle člověk nedělá každý den vyřezává nějaké oblouky do kobercových čtverců, které se sami o sobě špatně řežou. Takže tam bylo zajímavé ještě vytvarovat si z něčeho ten oblouk, který byl fakt jako, to byl oblouk přes celou místnost. Takže tam se to vyřezávalo pomocí ohebné hliníkové tyči, lišty, jsme řezali a jsme vždycky vyřízli jeden kus a podle toho, co už máme vyřízli, jsme řezávali ten druhý. A potom vím, že jsme se bavili nějak vlastně zakázce Nike, že jo? Velká zakázka, nevím, kolik to mělo přesně metrů ani už. Tak nám je prosím tě nějak popiš. IKEA, to je jedna z našich největších zakázek, tam měla asi kolem 10 000 metrů čtverečních, kde jsme museli strhnout starý PVC, přebrousit si podklad fakt důkladně, protože pak zpátky na ty betonové desky, tak jsme kladli dál pevco a tam firma, co to dělala před náma x let, tak neměla vůbec nějak ošetřený spoje mezi těma deskama, že tam byly lavory, všechno možné. Tak se to vlastně muselo vyrovnávat, že nějakou opravnou hmotou. Jsme zapravovali všechny spoje. Jsme to měli krásně. Potom vím, že jsi mi vyprávěl velmi zajímavý zakázky, co se týče ve Vyškově, že jo, v nějakých kasárnách, že tam to bylo záživný i mimo pracovní vlastně ten projekt, takže nám to prosím tě nějak přibliž, popiš. Tak s těma kasárnama tam byl problém v podstatě už od začátku, kdy jsme tu zakázku dostali, tam nechtěli vůbec knout do betony, zdi vůbec nic, byla novostavba, zima, takže vlhko. Jsme snad 2 měsíce čekali, než jestli to vyschne, to se vůbec neměnily hodnoty, takže tam jsme furt chtěli čekat dál, ale firma a vojáci na nás tlačili už i, že na nás podají trestní oznámení, že to dělat vůbec nechceme. Takže jsme se pak vedení dohodlo a vedení z té stavební firmy, že se to uzavře epoxidovou stěrkou, takže se to uzavírali 2vrstvová epoxidové stěrky a na to jsme vylívali samonivelační stěrku a pak jsme kladli vinylový dílce. Super. Co tě v práci motivuje a co si myslíš, že naopak jako tě v té práci brzdí? Taky nejvíc mě motivuje to, že děláme hodně ve veřejných prostorách, kde ta naše práce jde vidět. Co se týče třeba krajského úřadu, potravinářské inspekce a teďka třeba kongresového centra, tak hodně máme práci na veřejných místech. A co mě zase brzdí, tak je, že máme čím dál víc té práce a člověk už na tom koncu toho týdne je tak zmožený, že už ho to ani nebaví pořádně.
jaké máš plány po vyučení? Já vím, že vlastně jako nějak že předběžně bavili, že jako za mě to máš moc dobře nastavený v té hlavě a doufám, že ti to vydrží, že v tom budeš tak jako, že pokračovat a že tou cestou tak nějak půjdeš. Tak nám o tom nějak pověz. Tak já mám teďka jít na nástavbu, dodělat si maturitu. Po maturitě tak buď si s taťkou založíme menší firmičku, nebo si najdu nějakou firmu u nás, kde budu dál pokračovat v profesi. Takže vlastně super, že budeš pokračovat a bude z tebe trpět podláhat.